pořádně na hlavu. Ty vole, teda pič. Jele, roztuď to, jeď, vole, přidej. Utíkej před tím autem. Jede ti auto, dělej. Třeba tě přejede, bude prdel. Ty píčo. Utíkej furt na mě, si zastaví. On tě předjede. Ano, tady jede nějaký Ferrari, vole. A tam je naše Lamborghini Robux. Kde? To je debil, zase dává blinger. Robás, ukaž tam proti směru. Čaba! Postav tam. Hej kámo, hoď nás nahoru do žáru, do horního. Hoď nás do žáru, vole. Tady nás zaparkuj. Utíkej vzkáhy před autem. No, děj, teď zaparkuj. Ty jdeš, ale normálně běh, tam jdeš. A vedle se nevrním na stolci. Nahoď to rovnou přečně. Ještě sluchátka si dejte, to bude hezký. A to je neuslyšíte teďko. Těžká demence, ty vole. No.